Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady s Rage Road, už to točil i Marek, ale jdem si to teda, já jsem teda na nižším levelu než on, takže hraje se to tak, že já jsem tady v takovém autě, to jsou takový stickmanové a buď do jich můžu střílet do hlavy, takhle headshot jim dávat, a když zabiju toho, kdo řídí zrovna třeba, tak si zabiju všechny, anebo můžu takhle střílet do kola, a když mu ustřelím kolo. Oni do mě teda taky střílejí, takže mě můžou zabít, ale když s ním budu střílet do kola, tak mě ustřelí kolo. Teda, tak jim ustřelím kolo a oni z toho vylítnou. Někdy je to až brutální. Zatím tady žádný zbraně jako takový moc nemám, ale mohl bych si koupit tuhle. Ne, nemohl. Ještě potřebám hodně peněz. Takže. Zahrát znova. Pojď tady. Bombman. Pojď. O ne, tank nějaký. Zdechni tanku. Musíte dávat pozor, aby vám netrefili hlavu hlavně. Wow. Tady budou spíš teďka jezdit ty bombový. Ty musím hlavně. Pojď. Hlavu, yes. Takhle to tady vždycky jenom vykouknu. Boom. Tebe taky. No jo. Ale ještě. Boom. Další headshot. Ta motorka tady úplně. Sakra, potřebuji přebít. Yes. Din, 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 din. Potřebujeme tři kulky na jenom tak pro zábavu. OK, next. Takže. Luk, co tady máme nového? Čepička, on tam nejde ještě. Brýle taky ne. Zatím máme jenom takovýhle hezký oblek, takovou hezkou hlavu. A nemáme žádný oblek ani nic takového. Nebo že teda žádný jako extra věci. Garáž, máme něco nového v garáži. Tady kola. A to je zase za reklamu. Takže, jedem, tam je 66. Bum, hele, vyřadím řidič. Tak takhle, myslím, jako, že asi takhle jako moc auta nelítají, ale OK. Tady, tak to je špatný, že oni musí vykouknout, jenže oni vás taky můžou zabít, bum. Já bych nejdřív chtěl ostřelit tady ty. A tamhle toho bombmana sice ještě nevím, co dělá, protože jsem ještě nikdy jako nešel ke mně. Dobrý, v pohodě. Co to je? Že to je donut. OK. Mise splněna. Kerem. Kolo, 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 kolo. Tak. Ne. Trošku to pošimral na bříšku, takže jsem zemřel. A pojď. Kolo nebo ne, hlavu, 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 hlavu. Hlavu. Pěkně. Tak tady ty se vybourali sami, ani sami nic nemusel dělat. Bum. Prosím, kolo, yes, pěkně. Pojď tady toho, vepředu. Bum, tebe zabiju, tebe taky, no jo, double kill. Tam je stopka, tak. Ale, best price nějaká helmička, tak schválně. No, $75. Nebo peněz. Teďka potřebuju hodně ty peníze, protože potřebuju nějakou, jako, nějaký ten kulomet nějaký. Tohle to má jenom 5 nábojů. Ježíš, teď já se ani netrefím do jezdícího auta. Bum. No tak, hoši, vy jste úplně... Pojď, že já pořád střílím do toho jejich, toho auta, ne? Do toho do kola. Bum, druhý. Hoši, tak vy jste se tady teďka přeřítili, jak... Boom. On tam ještě jeden. Boom. Ty auta tady vpadají jak do... No, co to jako je? To auto za náma, to je jenom tam. No, nebudu to ani komentovat. Tamhle, proč si nevezmeme tamhle to auto, to je 100x lepší než to naše. Jenom jak... Kdyby jsme jeli na výlet. Boom. Yes, ten je... Aha, není odrovnaný. Tebe, ne. Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý. Máš štěstí. Bum, bum.
Boom, řidiče, hezky. Yes, jednou jsem tam sejmul. Yes. Kolo, yes. Si takhle přebiju. Jo, no, už je konec. Hele. Za chvíli možná na to bude mít, ale jenom jako. Já se podívám teďka do shopu. Hele, máme tady čestku. Syna, nechci. A teď se podívá. Jo, tady je nějaký rozhovor. Ok. Jasné, jasné, shop. Tam se podívat do shopu, jasný, to je všechno tady za peníze. Co jsou vůbec tady ty? Já ani nevím, co jsou tady ty diamanty, jako. Na čistku nějakou. Já bych spíš chtěl nějakou čestku na zbraně, pokud tady nějaká je. Ne, není. To musíte získat z těch peněz, sakra. Tak si dáme missions, máme tady i všechny questy, už máme hotový. To je, ale teda vlastně je to škoda, protože, hele, nějaký. Tak to chci, to vypadá hustě. Bonus, chcípni. Co to je? Aha, to jsou rakety. Tak pojď, boom. Žádný střílení raket do mě. Boom, boom. A pojď, už máš skoro polovinu. Proč mám střílet dva po té raketě? Ne, to mě jenom přijde. Pojď. Už má za polovinou. A je to jenom jeden. Nádhera. Bum, další raketa. A už jsme u konce, už jsme u konce. Yes. To by bylo dobrý, kdybychom to ještě dostali. Chcípni. Mě chtěl zabít. To je zmatek. Oka. Dík. Hard road. Oka. Wave 1. Bombman, easy. Dron, co dělají dronové? Hustý. Jo. Aha, no tak nemám. Tak to bylo těžké jak něco. Tady něco. Story mode, back. Ne, počkej, já chci jít do toho hard road. No. Škoda. Budeme střílet jenom tady. Bum, pojď kolo. Yes, už tady mají helmy. To kam letí až? Já zkusím tady tomu teďka odrovnat to kolo, jak poletí. No, tak. Tak to by aspoň. Uí. Tak to by, pojď, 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 ne. Blbá motorka. Lala. Co to jako je? O ne, nějaký tank zas. Tak tank jsem moc nepřežil teda. Jsem to ani skoro nebouchal, on hnedka vyboural se. Co to jako je tohleto? Hele, Luke 2. Máme nějakou novou čepičku. Tady ten štít, tak to je moc hezký, ale já se teďka nemůžu nasadit. A pojď. Pěkně, ten dostal jak něco. Boom, boom, boom. Yes, odbouchnutej. Pojď něco. Chcípni. Ne, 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 nechci zemřít. Musím jenom takhle vždycky vykouknout. Takhle jenom vždycky vykouknu a střela o mě takhle nemůže trefit, yes. Easy peasy lemon squeezy. Ok. Hele, podíváme se Michelin, kdy to bude za 12 hodin, tak to se ještě asi nedožijem. Wave 23. Pojď, nějaký zase tank a pojď. Musíme naší taktiku.
Bum, tebe vyřadím. Jau. Já jsem totiž nebyl zakouk... Já jsem vždycky musel vykouknout, vystřelit, vykouknout, vystřelit a já jsem teďka nevykouknul. Já jsem jenom potom začal bezhlavě střílet. No, já nechci vidět. Sakra, neblokuj mě. Je stank. Nazdar. Nazdar, Pipo. Bum. Ale jeden tank, teda jeden tank, jeden, jedno auto dole, druhý dole. Tohle to bych možná ještě mohl sejmout. Yes. Nádhera. Ještě dvě. Dvě. Vás bych taky takhle mohl sejmout. A tebe dám headshot. Boom. Headshot. Nádhera. Máme wave 23 splněnou. Next. Pojď, poslední kolo. Wave 24. Ne, ne, žádný bomby. Pěkně, jsem v ten odleť. Tyjo, tam ty motorky mě tady pořád bránějí ten můj vstup. Ne! Já jsem se že jestli to na mě spadne, takže mě to zabije. Bum, ne, zase tank. Už ne teď. Já nechci tank. To je nějaký blbej tank. Nějaký, který koupili za 10 korun. Bum, poslední. To si chci vychutnat. Bum, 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 bum. Headshot. Nádhera. Ok, takže já si myslím, že tohle by to bylo pro dnešní video vše. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, komentář. A já se budu těšit do dalšího videa a zatím čau čau.